Pro zakrytí části 3D modelu se v Revitu používá příkaz maskovací oblast. Vy pomocí hranice můžete vytvořit uzavřenou křivku, která následně zakryje veškeré komponenty 3D, které jsou v tom daném pohledu nakreslené. Nicméně zůstávají tam pořád vidět objekty typu poznámka, zmakouty, čáry, texty, šrafy a podobně. Pokud byste chtěli zakrýt zároveň jak modelové, tak i ty 2D poznámkové objekty, tak je třeba postupovat následujícím způsobem. Nejprve třeba vytvořit si novou rodinu založenou na metrické obecné poznámce, v ní nakreslit požadovanou hranici té maskovací oblasti, kterou budu chtít použít v tom projektu. Má zase příkaz maskovací oblast. A tu oblast můžu zároveň jednak si můžu nastavit tu hranici na neviditelnou, pokud potřebuji, já ji zatím nechám vidět. A zároveň pokud budu chtít i upravovat rozměry, protože už to potom v tom projektu by nešlo, tak si zase můžu pomocí parametrů okoutovat rozměry, které chci parametricky upravovat. Takže přidám sem parametr například A a B, šířka a hloubka. A načtu do projektu. A nyní, když to použiju, tak víte, že překrývám zároveň jak ty 3D objekty, tak i objekty typu poznámka a zároveň mohu parametricky upravovat její rozměry. Vkládá se po načtení pomocí příkazu symbol